ještě, náhodou se přísně netváříme v tvém bytě. Tady ne, nech to na ráno, mám zamotáno. V mojí hlavě po včerejšku zase vyjebáno. 4 ráno, 5 hodin ráno. Měním flow sex, tapy hlavy, když jedu jak bávo. Jinak bavorák přes dálnice žádný. I když tu nejsi, tak cítím, co cítíš skrz emoji. Emoji, skrz emoji. Baby, bát se nemusíš, brzy se uvidíme. Emoji, emoji. Ej, snad ne, já si já, že já. Girls like you run around with girls like me. The sun now when I come through, I need a girl like you. Yeah, yeah. Girls like you look funny. Yeah, me too. And I want when I come through, I need a girl like you. Yeah. Wish we could turn back time to the good old days when mom is saying us to sleep and now we're stressed out. U západu slunce. A yeah! I naše kamarádka tady. A tady moje slunce. Dneska budeme chtít přeběhnout tady to celý pole až dozadu. Takže nám držte palce. Dozadu ne. Jo? Jdeme na to. Mám. Ale není to závod, že ne? Je. Ale to je na závodě. Je to o nic. Je to o nic. No tak normálně běžíme, jo. 3, 2, 1 na teď. Takže jo, já jsem ho moc rychlej. Jsme na konci, vyskonu! Já jsem tu! Yes! Takže já jsem tady jenom u konce. A my jsou tamhle. Tak jo lidi, tady jsme našli drápy, jakože něco. A pak jsme tady s Maruškou a s mojí sestrou. A normálně jsme teďka slyšeli i řev dítěte, takže my jdeme radši pryč.